kapitola 0 až 15 a strana 9 cvičení 5. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš plus minus. Tak počítat, aha, dopočítávat příklady. Mám číslo 10, mám číslo 3 a mám s nimi něco udělat, abych dostal výsledek 13. Mám sčítat nebo odčítat. Tak zkusím sčítat 10 a k desíce přidám 3, ano. Rovná se 13. 10 plus 3 rovná se 13. Tak, další. Mám číslo 3, 6 a výsledek má být 9. Takže sčítat 3 a 6 rovná se 9. Ano, kdybych to odčítal, tak se dostanu někam pod nulu. Je tam vůbec něco? Ví to někdo? Zkusíme dál. 4, 10, výsledek 14. Zase odčítání. Ne, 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 to bych zase byl někde, tam byl mrzlo. Ne, ne, musím sčítat. Z malého čísla, jenom přidáním dostanu ještě číslo větší. Na, ve druhém sloupečku 10. Kdybych přičetl, tak mám vyšší číslo, to je 15. Já mám tady nižší číslo. Hm, musím ubírat 10 minus 5 rovná se 5. Rozumíme? Tak to dodělejte.